Zdravím Živlíka a dneska tady je další video z Minecraftu a dneska se společně podíváme na další Escape, protože ano, dneska je tady mapa Future Lab Escape. Dneska budeme utíkat z takový zvláštně divný prostě laboratoře, která bude opravdu luxusní, protože čušte na to, máte dokonce i svůj texture pack, který je totálně luxusní, takovej 3D, takže na to se docela dost těším a jo, já si myslím, že se rovnou to můžeme rychle dát. Tady na začátek v podstatě máme jenom takovej ještě tutoriálek, co v podstatě tady bychom jakoby měli dělat, oni nám tady jakoby ukážou nějaký základy a hned potom se samozřejmě do toho escape vrhneme, takže jdeme se do toho rychle vrhnout, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude samozřejmě klasicky třeba řekněme 1000 lajků, tak to bude vážně paráda a natočím další díl nebo další videjko, dalšího escape, takže jdeme se do toho vrhnout, jdeme na to. Takže tady máme jít momentálně sem a co máme momentálně udělat, takže když tady půjdeme sem, tak dostaneme elitru, jo. Takže bychom měli v podstatě, co máme udělat, you can open the vents, click to open them, jump and jump in the, okej. Počkat, WTF? Mně přijde jako kdybychom automaticky dostali elitru. Ale že jakoby nechce se mi... A počkat, už že by? To je úplně takový naprd prostě s tou elitrou, já to totálně nesnáším jakoby. Nejhorší co může být, it can be really hard to get through, but there is a... There it is possible. Tohle je fakt asi Kentus největší, co teda jako tady na začátek teda může být. A je to konečně! Bože můj, prošli jsme tím, díky bohu, blocks with these particles above them can be pushed. Wow, takže takovýhle bloky můžeme teda posouvat, když se jich takový v podstatě dotknem. To je dobrý, to je fakt paráda. OK, start escape, jdeme na to. Takže jo, jsme v laboratoři. A tohle je teda naše koje, takový jakoby v podstatě, jak to říct, jakoby taková naše ubikace. No a my odsud musíme utéct, takže to bude docela zajímavý. OK, co tady máme? Crafting, nic víc. Nahoře něco, nějaký věci, vypadá to, že ne, máme tam akorát nějakou tu, nějakou zase ventilačku, tamhle další ventilačka. Tady máme taky ventilačku, kterou jsem si teda už automaticky otevřel a v Česce nemáme vůbec nic, takže OK. Teďko se vás musím dostat zpátky teda tady a. Tak pojď kámo. Počkej. Teď jsem se bugnul. Dobrý? Tak. Hej, prolez ale. To je fakt divný, hej. To je na féra hrozně divný. V tom případě budu muset najít nějakou jinou cestu, protože toto evidentně asi nebude fungovat, protože... Nevím prostě... Tyhle ty ventilačky jsou nějaký prostě... Nějaký bugnutý, prostě čušť já to jo. A nebo se tudy ani nemám dostat jo nikam, protože já vůbec jako osobně nevím. V Česce vůbec nic není. Tady máme akorát craftingy, které nám jsou úplně totálně k ničemu. A právě jsem si myslel, že bychom se mohli tady tudy dostat sem, že jo. Tím pádem bychom mohli někam utéct, tady mohli dokonce i houkačky. Ale... Vypadá to spíš jako že ne no. To je hrozný, prostě pojebaná elitra, fakt nemám rád elitru. No, sláva, nemám rád elitru, jednoduše lidi, jo, na féra, nemám rád elitru, protože je to fakt špatná věc, do Minecraftu to měli nějak jinak udělat, ale dobrý, jsme venku, prošli jsme tím, což já jsem si teda myslel, že tady tudy asi evidentně má mít, ale, ok, teď to bude začne houkat, ne? Ok, vůbec nevěděj teda, kudy jsem šel. Ale vědějí o tom, že jsem utek. No tak to bude zajímavý, dobře, takže v Česce teda vůbec nic není zase, což je zvláštní. Co máme tady? Put 6 digital code here, ok. Co je to tu insert code here, aha. Takže mám sehnat nějaký kód. To bude zajímavý, vůbec jsem totálně jaký kód. Oh, what? Lidi. Tohle je nějaký mindfuck. Počkej, jednička. 2, 3, 4. To je první kód. Když projdeme tady. Lidi, čušte na ten mindfuck, jo? Tady takhle nic není, nemůžete tady projít. A tady máte místnost. A jste zpátky. Tohle to je hrozný. A počkej, zase jednička. 2, 3, 4, zase jsme dostali. Nic víc nemáme.
Tady máme nějaké normální kódy. Hej, to si děláte legraci, ne? 2, 3, 4, tak tam dáme třeba... přejmenujeme to na... Jak to přejmenujeme? Takže 2, 3, 4 tam je určitě. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tam dáme, jo? Schválně, jestli to bude fungovat. Vůbec nevím, co to má udělat, jo, by the way, takže... trošičku... jako... ale 6, 7, 8. Fakt, že jo? Počkej, ale tam dal 5 ještě, počkej, takže OK, uděláme to jinak. Takže šup, dej tam ten kód. OK, takže... 2, 3, 4, 6, 7, 8 je teda kód, ten dáme sem. Hodíme to tady. A... ou, oh, otevřelo se nám to, paráda. Máme tady teda... dobrý výtah. O co? Co se děje, boha? Ty fakt výtah, kámo. Ježiši Kriste. To je divný. Jak dlouho budu ještě čekat? Ah, už je to portlo někam, takže... jo, paráda. Dostali jsme se někam. OK. Prej se nedostanu nikdy přes tyhle ty gardy. Jo. Guard can sense you. Nesmím se, já se nesmím do jejich blízkosti dostat. Ty krásy, jak se mám ale dostat jakoby tam do těch místností, jakoby třeba sem. Se nikdy nedostanu, hej. Jak se přesto mám dostat do háje? OK, počkej, to možná bych mohl udělat. Získal jsem jeho... tu hlavu. A ne, to nefunguje, škoda. A bože můj, to je škoda, to je fakt škoda. To je fakt škoda, no, nevadí, já jsem myslel, že bych to třeba takhle mohl ochcat. Ale bohužel, no. Schválně, jestli pomůže to, když budu držet shift, no nepomůže. Hej, jak se mám přes něj dostat? Dva bloky nesmím být od něj. Ježíš Maria, fakt děláte ze mě legraci. Počkej, nebo tam ten storage closet, nemůžu si tam dostat k tomu, jako do toho, že bych do toho mohl zalézt. Aha, to jsou dveře. To si děláš ze mě legraci, ne? Takže on teďko projde, no a já můžu jít tady tudy. Já jsem myslel, že to je normálně, že to má sklo, že to má do toho prostě nemůžu. A ne, ono to bylo prostě takováhle kravina. Hele. Pojď, tady dáme teda ty bloky, paráda, můžu se dostat tamhle a teďko ještě dám blok sem a sem, super, tři styky, co dostanu tady, další styky, oh, co jsem dostal, já jsem dostal leather, ok, ten můžeme položit tady na to a můžeme jít dál, takže to je easy, jak sviň, což je paráda, tady máme nějaký počítače a put the seven sticks here, ok, ty styky mám dát sem. Počkáme, než on to tam sebere ten a... a, otevřelo se nám to, paráda. Tak, tohoto mi otevři. OK, toto vypadá zajímavě. Jo, takže máme tady teda Lux Infinity, který teda by měl trefit tamhle ty targety. Easy, to bylo fakt easy, hej. Dobře, teď se musím dostat sem. Dostaneme se nahoru, co dál? Mám tady nějakou laboratoř zase? Nějaká místnost? OK, co se děje tady, sakra? Vůbec to ani nevím. Je možný, že se tam znovu vrátila ta láva, hej? OK, protože neumím parkour, jo? To je sice jako pravda, že neumím parkour, ale... věřím tomu, že tady ten parkour zvládnu. Jako, jestli to nezvládnu, tak jsem fakt trotl. No, jako kdybych to neříkal. Bože můj! Ok, ne, lidi, věřte mi. Fakt mi věřte, že ten parkour tady tentokrát zvládnu. Protože jestli ho nezvládnu, tak budu vážně největší trotl. Ale dal jsem tohle. Počkej, tady tohle už bude těžší, protože tady byly takový nějaký malinkatý bloky. Bude, co to sakra bylo, to byly... takový ty cobblestoneový. Nedostanu se tam. To bude takový ty, tohle jsou taky ty cobblestoneový fence, ne? Myslím si. Pokud se nemýlím, hej. OK, pohoda, máme to. Nice. Oh yes, my favorite guard.
he'll never get past Jerry. Jo, že se prej nikdy nedostaneme přes Jerryho, ale. Čauko Jerry, počkáme si na Jerryho, až se otočí zase, jaj, aha, počkej, tak mu se otočí tady, dobře. Tak, půjdeme za Jerrym, teď si otevřeme storage closet a vlezeme dovnitř. Takže zavřem zase. Počkám, než ten Jerry půjde dál, no a my jdeme dál, tak paráda. To bylo až moc easy, hej. Dobře, ne, už zase tady ta kravina. Tak, počkej. No tak, no tak, prosím. Okej, okay, až mi to teda začínalo zabíjet, dobře. Byl jsem v tom bugnutej zase. Kámo, no tak, toto je to nejhorší, co tady na této mapě je, fakt že jo. Prostě Elytra podělaná, nesnáším to, fakt že ne. Protože nemůžete se prostě přes to dostat. Aha, až teď najednou. Prostě co to je? Kdo to vymyslel, takovouhle kravinu, ale okej, okay, hej, tady. Jo, dobrý, neměl jsem dobře skočit, mám jít sem. Paráda! Jsme teda v nějakým žlutým oddělení momentálně, předtím jsme byli červeným a zóným. What? It appears as if the human is just crawling through the air ducts. Nechápu teďko pointu, ale no, nevadí. Ok, máme tady teda další, jo, a hej, tentokrát to jde. Musíte držet by the way ctrl, jo, takže... jinak by to mělo teďko fungovat, takže počkej, tudy, mám se dostat sem. Jsem v zelený zpátky, jestli jsem teda zpátky tam, kde jsem byl, tak je to vážně špatný. Schválně. Teď jsem modrý do háje, cože? Confusing, isn't it? No, je to vážně divný, no, confusing, přesně jak říkáš, je to fakt divný. Ta je zelená. Ježiši Kriste, to dělají ty command bloky, už mi to pomatuje, pomátlo hlavu, hej. Počkej, takže šup, prolestím. Vůbec totálně nevím, kam teďko půjdu. Tady se teda můžeme dostat ven, já jsem kouknu, co máme tady, tady není vůbec nic. Tady jsem teda vylez a kam teďko? Spíš připadám jak nějaký testovací subjekt, než abych si připadal jako, že utíkám jako, nevím. Hele, tadyhle teda ten blok povezeme sebou, no povezeme, ponesem ho sebou. A vůbec totálně nevím, kam teda s tím potom, jako kam ho potom dáme, jo, to fakt jako totálně nevím. Ale uvidíme, hej. Šup. Jo, sem k tomu žebříku, hej, takže paráda, dobrý. Vlezeme nahoru, už jsme zase na zelený a máme tady tohleto. Bože můj, dobře, takže máme tady tyhle ty pistny, to je taková ta fakt taková ta klasika. Ale je to v celku easy. Já tyhle ty puzzly s Puzzle Plate mám celkem rád, hej. Jenom to bude možná trošičku těžší, abych se přiznal, takže... no... Tohle teda osmě teda vůbec nevím, jak mám udělat, protože já to mám přisunout sem, jenže mi tady chybí jeden blok. Doha je. Tohle není moc dobrý. Aha, už vím. Nice. Tak, teďko to můžu přitáhnout. Můžu to odtáhnout, přitáhnout a... Teďko sem. Počkej, teďko sem. Přitáhnout. A je to tam, paráda, to bylo fakt easy, hej, to bylo fakt total easy. Boha můj, no tak projdi tam! Boha, mně přijde jako, že teď to nejde už vůbec, jako předtím to aspoň šlo, když jsem držel teda CTRL, ale tentokrát to teda vůbec nejde. Teď už, ani teď už to nejde, jako jo, vidíte to? Hej, co s tím je? Podělaná Elytra, fakt že jo? No tak. Ježiši Kriste, no lidi, jako osobně se přiznám, tohle je to nejhorší na této mapě. Kdyby tady nebyla tady ta věc s tou Elytrou a podobně, tak jako jsem fakt spokojený, ale víte to, já se prostě nemůžu dostat dál. Já jako nevím, co mám dělat. Je to totál zabugovaný tohleto, tohleto je fakt totál zabugovaný a bohužel já s tím nemůžu nic udělat, hej. I když držím teďko CTRL. Prostě, nevím, hele, jednoduše lidi,
omlouvám se, ale Game Mode 1 tohoto odstraním a Game Mode 2 zase si dám Adventure Mode, jo? Vlastně tady nemůžu projít, vidíte to sami? Hej, co to je Game Mode 1, čus! Teď mám takhle bloky, aha! Ježiši Kriste! Fajn, udělám to jinak. Prostě... Čus! Na féra to takhle projdu a... Počkej, to jsem takhle nechtěl udělat, hej, Game Mode 2. Počkej, dobrý, dostal jsem se sem, teda s obtížema, protože jsem teda bohužel nebyl v té... Tady v tomhle tom, ale prostě jsem se sem dostal, jako tohleto je fakt asi nejhorší věc na té mapě. Říkám to furt, já vím, omlouvám se za to, ale je to bohužel tak. Tak, toto tady teďko tady dáme sem. Koukám, že tam máme nějakého dalšího garda. Další guard, takže si musím dát pozor. Otevři si to, dělej, dostane se sem. Tam jsou dva gardi, to je špatný, ty kráso. To je hodně špatný. Tak, ježiš, ale no tak. Bože můj. Tak jo, uděláme to znova. Takže půjdeme tudy. Dostaneme se sem. Tak, tady si to otevři a dostaneme se sem rychle. Tak, paráda. Počkám, než mu to projede dál, než projede sem. Furt neprojede? Hej, jak to tady funguje, ty kráso? Ale... Podělaní gardi, fakt že jo, hej. Tady to s těma gardama je taky takový, hej, divný. Tady po co, že mi to teďko hodí, že... Ne, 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 pojď, dobrý. Nice. Tak, pojď sem. Jdeme dolů, teď jsme ve fialovým. The computer boss fight. Oh great, all of my guards failed me. I guess I am going to have to finish the job. Uh-oh. This should hold you off. Ew. Takže máme boss fight, ve kterém teda musíme dát parkour. To bude teda hodně zajímavý, protože já parkour neumím. To už víme hodně dlouho, že? Ale... Bože můj, znamená takovýhle složitý, hej, jo? Ty kráso, takovýhle dlouhý jumpy, tady to fakt jako na mě není, jo. Přiznám se vám lidi, já už jsem byl tamhle na tom, jo. Ale furt to nemůžu dát, ty kráso, tamhle je obří jump, který prostě nedokážu přeskočit. A nebo nedokážu přeskočit tady tohleto. To je fakt paráda. Prostě, já nevím, já nejsem cápek, který prostě umí parkour. Nikdy jsem nebyl. Ok, když jsem to podělal já, protože jsem držel neustále space a on prostě vyskočil. Totálně mě tohoto triggeruje, hej. Tenhle ten konec týhletý mapy. Kámo, pojď, ok. Je! Yes! Release the bug. Oh, ok. Počkej, mám tady nějakýho zombáka, ty kráso. Já jen doufám, že nebude další parkour, protože jestli bude další parkour, tak asi zhebnu. Na féra. A tak tohoto zombáka prostě nějak dáme, hej. Nice. Imbecil, you've opened up my electronics. Ok, jdeme sem a tady máme něco zničit. Co mám zničit? Nějakou vlnu, ok. No musíme mu teda nějakou vlnu tady teda najít. Jejda, jejda, to máme teda nějaký tady... pořádný hlavolam. Tady mohlo být něco. Ne. Wow, tady. Nice. Yes! Utekli jsme. Paráda. Tak jo, super, ale máme tady teda nějaký cedulky. I love you so much. Hello. Tak to je fakt divný. No lidi, já jenom doufám, že se vám velice líbilo, pokud to like. My se uvidíme někdy příště u dalšího escapeu, protože mám teď docela dost map připravených, co bych chtěl točit, takže máte se hrozně na co těšit. No a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. A zatím, mějte se, čus!